předtím to větnamci zkoušeli, je to takový energický tanec, čím jste se někdy tam plesli těma rukama, nohama, paráda, unešený jsem byl. Teďka soubor vystoupí s posledním svým pásmem, párovým. A já bych chtěl předtím, než vůbec uvedeme soubor s posledním pásmem, vás pozvat na celé štěpy. Teprve dnešní dne, to je taková ochutnávka toho, co vás celý víkend bude čekat. Zítra ke dní dětí ve 2 hodiny na Baťáku začíná tajemný les, pohádkový les. Pak se to celé přesouvá na Bartoloměské náměstí, kde bude jarmar. A v neděli bude hlavní program štěpů, kde všechny soubory, které samozřejmě vystoupily dnes a další, vystoupí a ukážou vám vše, co dovedou a učí se přes rok, aby vám mohli krásně ukázat. Takže po tomto vystoupení je v podstatě naše finále dnešního ochutnávkového dopoledne na štěpy. Já se zeptám muziky, jestli můžeme začít tanečníku, jestli můžeme dát pásmo. Ještě ne, chviličku počkáme. A já mám takový dotaz ještě. Vy jste říkali, kolik jich je? Zkusili jste to někdo spočítat? Kolik? 18, 21, 16, 15, tak já si dám nějakého počítat, je to jedno. Zeptáme se, kolik vás je tanečníků? Naše skupině asi 22. 22! Kdo říkal 22? Dneska jsou všichni paráda, takže umíte počítat, to je veliké dobré znamení pro paní učitelky. Takže, já si myslím, že soubor je připravený ke svému finálovému tanci. Prosím.